zrychlený vlak náhle stojí. Asi tak v půli cesty zbývá vzdát čest padlému stroji a zbytek dojít pěšky. A náhle už není kam spěchat, vítací výbory nebudou čekat. Kufry a příbory tu můžeme nechat, až déšť se vsákne, tak vystoupí řeka. I cesta může být cíl, i cesta může být cíl, i cesta může být cíl.
Martine, pojďte sem. Takže Ole, to lano, Ole Franda. Pojď sem, pojďte taky na sem. Pojďte dál. Co prdlo? Ruplo! Ruplo! On tahá pomalu, ale to je jako to má sílu. Já si točím lopatu na chvíli zatím, vytáhnu lano. To je to stajný lano, ale to praskne taky. Ale praskne, tohle je lehčí. Ještě dál. Co, ti žíci sem už radši, ne? Dáni si to tady potom.
Je. Jo, to má ale přes hranou, bacha, jo. Je. Je to ale přes hranou tam to lano. Tam ho zaputí lano tady. Ještě. Hned pod sebe a... Oj! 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 Oj!